Zdravím všechny piráty a pirátky a kouzelníky a čarodějky a vítejte u videa, kde se dozvíte, co musíte udělat pro to, abyste se zapojili do giveaway. Začneme asi tím, co vás zajímá nejvíc a to, co můžete vyhrát. Soutěž je rozdělena na dvě části, jednu ve které budou předměty s tématikou Pirátů z Karibiku a druhou ve které najdete předměty s Harrym Potterem. Konkrétně tři z vás vyhrajou prokletou astéckou minci z Pirátů. A jeden z vás hru Lego Piráti z Karibiku a k ní také astéckou minci. Pokud máte ale radši Harryho Pottera, tak na tři z vás čeká přívěšek relikví smrti a na jednoho z vás navíc čeká kromě přívěšku i pop figurka Siriuse Blacka. Jak se ale zapojit? Pokud chcete přívěšek nebo astéckou minci, tak stačí do komentáře pod toto video napsat zlato, pokud chcete astéckou minci nebo relikvie, pokud chcete přívěšek s relikviemi. Pokud chcete ale vyhrát hru nebo pop figurku, tak nezapomeňte koukat příštích 14 dní na naše videa, protože v některých z nich se objeví slovo, které pak napíšete u videa do komentáře, abyste se zapojili do soutěže i o tyto dárky. Zapojit se můžete kolikrát chcete, ale vyhrát můžete jenom jednou, takže pokud byste chtěli něco například s Harry Potter tématikou, tak stačí psát do komentáře jenom relikvie nebo slovo, které se objeví v některém z Harry Potter videí v příštích 2 týdnech. Nakonec si dáme malé shrnutí. Pro minci napište do komentáře u tohoto videa zlato a pro přívěšek napište zase relikvie. Pro figurku a hru vám řeknu slovo, které máte napsat do komentáře u nějakého videa v příštích 14 dnech, takže nezapomeňte dát odběr, aby vám to video a pak i následné vyhlášení neuniklo.